Letos mu bude 50, natočil nejdražší český film, hrál a točil s nejslavnějšími herci Hollywoodu. A za manželku má bývalou moderátorku a rosničku. S kým dalším bych chtěl spolupracovat? I na to se face to face zeptá mého dnešního hosta, producenta a režisera Petra Jákla. Petře, krásný den. Dobrý den. Musím říct, že vyššího hosta na vejšku jsme tu asi ještě neměli. Kolik vy máte, Petře? Já mám 199. Celý život jsem chtěl jako dotáhnout, vždycky jsem se 2 vytahoval uměření na dva. Tak vyšší boty. Ale nemám vyšší boty, jo, ty by pomohly, no. Jste asi nejvyšší český producent a režisér momentálně. <laughs> Já, ano, ano, to je pravda. Asi nevím, ne, neměřili jsme se jako všichni takhle. <laughs> Natočil jste vlastně nejdražší český film, nebyl úplně, asi úplně z českých peněz, ale, ale, ale dělal jste ho vy. Samozřejmě s partnery Žižku, Jana Žižku. Mm -hmm. Jak dopadlo vlastně s odstupem času, když to můžete zhodnotit? No, já ho začal vlastně dělat před nějakýma teď už dvanácti lety a to byla dlouhá cesta. A pak, když vlastně se to začalo natáčet, tak jsem furt nevěřil tomu, že to, že že to, to bude, vůbec. že to vznikne. Hmm. Protože ty problémy se vším s nakástováním herců a tak dále byly obrovský. A já jsem e, měl takový ty představy, že když člověk vlastně sežene už ty peníze nakonec, takže to e, nakástování těch herců je jednoduché, e, že jim prostě dá nabídku a oni to vezmou. A to jsem se teda šeredně mílil, protože vlastně to je to nejtěžší, co je. A já jsem prostě s tím šíleně bojoval. a a pak tím, že se to povedlo a že vlastně se mi povedlo tam dostat tyhle ty hvězdy, tak jsem to považoval opravdu za zázrak a dodnes považuju. A vlastně, když se dotočil film, začal natáčet, to v roce 2018, tak jsem si prošel peklem, to natáčení bylo jako neuvěřitelně náročné. Fakt, co hmm. jsem zažil, tak tohle to byl opravdu masakr. A pak jsem si teda hrozně užíval tu postprodukci, a pak to šlo ven a ta vlastně na jednu stranu obrovská úleva a na druhou stranu samozřejmě takový to, že už jako se člověk musí posunout dál, s tím vždycky bojuju po nějakým, jako když mám ten film takhle, jako je blízko mě, tak vlastně jsem to pustil, nechal, no a teďka už jenom to sleduju a jsem vlastně strašně nadšený, protože film se prodal do úplně celého světa, úplně hmm. všude Uh, někde do kinodistribuce, někde na Netflix, různě prostě televize a tak dále. Ale, ale vlastně úplně celosvětová distribuce. Teďka řešíme teda poslední Čínu, ale jinak je to, uh, pro mě to bylo neuvěřitelné. Já jsem uh, teďka i z toho samozřejmě, když, když už to mám s odstupem času, tak uh, to hodnotím tak, že si říkám, vzal jsem si hodně velký sousto, a ale e, já to vždycky takhle mám a musím mít ty cíle hodně velký a potom vlastně jako e, mě to e, hrozně motivuje k tomu, aby ty výkony byly větší, no takže já jsem strašně spokojený s tím vším, co se stalo a co kolem Žižky bylo. A i, i jaký jako vlastně reakce u lidí to vyvolalo, jo? že někdo ho prostě miloval, někdo byl zklamaný z toho, že to není o husických bitvách a tak dále. Životopis vlastně. to není životopis. Takže já jsem chtěl vyvolat ty emoce a to se, myslím, povedlo, takže to, to je pro mě hodně důležitý. A je to jiný vlastně, což jsem hrozně chtěl, aby to byl prostě jiný typ filmu, než se u nás dělá a abych to vlastně toho Žižku pojal tak, že vlastně to bude něco, co vlastně tady by asi málo kdo očekával. Teď se zepám formou černého humoru. Měl jste vyhlídnutou nějakou větev a připravenou dobrou smyčku, kdyby to nevyšlo? <laughs> uh, no, tak jako já... Absolutně. Já, já v tomhle to mám jednu jako výhodu i nevýhodu. Já o těch věcech jako nepřemýšlím, jako o, o, o tom, že to špatně dopadne, protože to bych v podstatě cokoliv, co vymyslím, nebo co bude, tak vůbec. bych nemohl vůbec ne, začít ne, vlastně. dělat. Ale je pravda, že pak jako člověk má ty černé myšlenky, toho se nezbaví, ale já rychle od nich utíkám, takže jakmile to přijde a co se stane, co kdyby, tak okamžitě řeknu ne, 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 to bude dobrý, všechno se dotáhne. Takže když prostě jsme fakt nemohli sehnat hlavního herce na Žižku, eh, tak jsem říkal, ne, prostě to, to, to dopadne. A, a, bylo to opravdu jako náročný na no, tohle. No samozřejmě jste to zmínil, protože Žižka je jedněmi lidmi milován, druhými nenáviděn, vojevůdce, palič, první komunista, jak se říkalo, Věc. svého času s nadsázkou, eh, protože všechno zničil, ale Nebál jste se kritiku a takzvaných kritiků, jak to přijmou? Jak právě toho Žižku vykreslíte, byť by to nebyl ten životopis? Já jsem byl připravený na to, že 100% je velká, jako velký množství lidí, který mají Žižku nějak za, vlastně zařazenýho, tak to vůbec nepřijme. Protože pak už kouká na ten film od začátku v tom, že jenom čeká na téma a říká, a ah, vidíš, toto jsem přesně říkal, že to bude takovýhle. Takže já jsem na to byl připravený, ale vždycky jsem si říkal, tak jako snad ty lidi třeba ocení jako tu filmařinu, tyhle ty věci. A i to jsem se mailil někdy. Takže to mm -hmm. jako je to o tom, že já jsem se pak v podstatě povznes nad, nad to, když někdo to hodnotil, že by to mělo být o něčem jiným, Protože pak si mají ty filmy udělat oni. Já yes. jsem dělal ten film o tom, o čem jsem chtěl já. A, a tu mesič,ky kterou jsem tam chtěl dostat, jsem tam dostal a já vlastně, pro mě, pro mě to bylo, je vůbec film jako o tom boji za něco, v co člověk věří, za tu svobodu nebo prostě to, co se děje teďka všude kolem nás a vždycky se bude dít. A Žižka byl všema možnýma režimama zneužíván, takže byl prostě heroizovaný, pak zase zatracovaný a tak dále, pak komunista. A, a to prostě tak je a já jsem se snažil ho jako k tomuhle, k ničemu z toho jako nezneužívat. Já jsem se snažil říct jako ten příběh vlastně uh, by, žoldáka a kdyby to nebyl Žižka, tak by to furt pro mě jako vlastně fungovalo. Ale prostě takhle, takhle se mi zdálo to uchopení toho příběhu vlastně uh, ideální. Pro to, abych věděl, co, co, co tím chci říct. To celé dílo stálo zhruba půl miliardy. Dá se tak, říct, že to je opravdu nejdražší film, protože Juraj Rakubisko udělal bátory, která byla, která byla velmi drahá. A když do toho ti investoři jdou, tak mají nějakou aspoň vizi, že se takhle drahý film zaplatí. Vy jste řekl, prodá se ty do celého světa, takže ta vidina tam je, ale aby aspoň jste skončili na té nule, abyste teda neprovařili? Jo, je to, je to vlastně tak e, nastavený, že už ten investor nějak jako tuší, že. Minimálně tu nulu tu nul jako dosáhne vždycky s tím, že oni ty filmy dneska už se předprodávají. Já jsem třeba jako dneska samozřejmě v tom produkování těch filmů jsem výrazně dál, než, než když jsem dělal Žižku. A, a znám ty, ten Hollywood vlastně a ty, ten celosvětový prodej, takže už bych ty věci zase udělal trošku jinak a samozřejmě e, před prodej filmu a tak dále. Takže dneska oni ví, že, že peníze dostanou zpátky plus se vydělá, ale když do toho vstupuju, tak je samozřejmě to o tom, že e, jako může se stát, že by něco na tom prodělali. Hmm. A to je to, to co oni vždycky, ale zase na druhou stranu, můžou na tom hodně vydělat. V tom je ten film zajímavý. Já dneska třeba, když vlastně produkuju ty filmy, tak se snažím to udělat tak, aby to bylo jako co nejmí riskantní. Tudíž většina toho už je předprodaná a člověk ví, že nemůže ztratit 100%, může ztratit 20%, ale může vydělat 500%. A to je to jako ten, ten poměr toho, toho, vlastně ta cena, cena výkon, to riziko. A, a, samozřejmě dneska už jsou i projekty, které se dají udělat zafinancovat tak, že jsou vlastně úplně bez rizika. Jo. A to je, to je taky další věc, která, která mě baví, ale to je, to je, o tom, že zase pak tam není takovej, takovej, taková možnost toho zisku. Když jsem zmiňoval na začátku, že letos máte jubileum, bude vám 50 a vy jste spolupracoval s lidmi jako John Malkovič, Alpačino um, Al Pacino a mnoho dalších velkých hvězd. Když se podíváme na ty naše hvězdy a pak se podíváme na ty světové hvězdy. A teď vlastně ty filmy, nejenom, že se v nich objevujete, ale je produkujete, vy je režírujete. Je to za A splněný sen a za B takový jako tak teď vám ukážu, co jsem já dokázal. Proti takovým těm, co vám nevěřili. No, jako je to tak, že já, když jsem, já jsem vlastně byl vždycky judista. Já jsem judo, to byl můj život a to bylo prvních, dejme tomu, 20 let mého života. V 27 jsem musel skončit kvůli zranění zad, vlastně hnedka po olympiádě v Sydney. A já jsem pak vlastně dostal nějaký možnosti zahrát si s Anthony Hopkinsem nebo s Vinem Dieslem jako, jako herec v nějakém filmu, v Triple X a tak dále. A to pro mě byl v té době, to bylo neuvěřitelné. To prostě opravdu bylo absolutně neuvěřitelný a já jsem, já jsem e, si to hrozně užíval. A postupně pak vlastně jsem se dostal hodně za kameru, tím, že jsem režíroval Kajinka a další věci. No a pak, když teďka jsem v pozici, že s těma lidma vlastně produkuju filmy, mimochodem s Anthony Hopkinsem, s kterým jsem, tak teďka mám produkovat film, taky, A tak, jsem, tak jsem říkal, to není možný, to je prostě, pro mě je to zahranicí toho snu, já jsem takovýhle sen neměl, jako mm -hmm, popravdě, mm. já, já jsem jako si říkal, samozřejmě super, když u toho filmu nějak budu, ale že bych vlastně byl schopen ten film vlastně vytvořit, dá do dokupy, sehnat ty, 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 hvězdy a pak ho natočit, tak o tom jsem neuvažoval. To jsem prostě neměl jako na tom mým vyšlistu. Ale je, je, to samozřejmě pro mě e, hrozně v, úžasný si to, vlastně si to užívám strašně moc. Nepřemýšlím tak ani nad tím, jako e, co a jak, jak dlouho to bude, nebude, a samozřejmě, že je vždycky těší, že když lidi kolem mu říkají, hele, tohle nemá cenu a to vůbec, a do Ameriky to nemá vůbec cenu, protože všichni, co tam jeli, tak se vrátili, ne, nic, nic to prostě ne, neklaplo to pro ně. A je pravda, že taková je většina jako těch příběhů, když mm. někdo tam odjede. Ale já jsem si nenechal ten svůj jako sen vzít a za to jsem hrozně rád, že já, i když si vyslechnu ty lidi, kteří jako ty, ty, co negativně přemýšlejí o tom, že prostě nic nedopadne, tak mě to vlastně motivuje ještě víc. Jo. A samozřejmě je jako příjemný, to, to nebudu zastírat, že jako když teďka vím, že třeba některý ty lidi přijde, říká, ty jo, to je, tak to, to, nechápu nebo takhle. A to, to, je, to je samozřejmě takový to zadosky ale ne, že bych to dělal vyloženě proto. Já to hlavně dělám, protože mě to hrozně baví. A já myslím, že to je na mě vidět a právě proto ty investoři a ty lidi, kterým já to jakýkoliv projekt vysvětluji, jako tohle bude takový, tak oni vidí to moje nadšení. A to, že já proto udělám absolutní maximum, aby to dopadlo. A potom vlastně se mi povede do toho vlastně ty lidi vtáhnout a, a jelikož vlastně to funguje, tak ty lidi vidí, že ten, ten biznis takový, ten business model, který vlastně jsem nastavil v tomhle tom, tak uh, oni jsou z ní a jdou do dalších a dalších a dalších věcí a proto se to takhle jako rozvírá a těch projektů je prostě dneska, dejme tomu deset, který se teďka točí a dokončujou a třicet, který se připravujou, to prostě je už jako moc. <laughs> ale, ale je pravda, že já mám hodně štěstí i teďka, na některý lidi právě v té Americe, s kterými spolupracuju, protože jsou to lidi, kteří už to dokázali. Hmm. A už jsou to prostě jak režiséři, ty prostě ty největší, tak producenti. A to je hrozně důležité. Jako bez toho bych to určitě nezvládal, protože to prostě člověk musí mít kvalitní lidi, kteří se o to postarají, o každý ten projekt budou mít jako potom nad tím dohled. Je výhoda i ta vaše výška, to, že přijde dvoumetrový urostlý chlap s nadhledem, než kdybyste měl 160 cm a 140 kg? Ale určitě jo. A já vlastně díky tomu, když si režisér Luc Besson, když jsme točili Johanku Sarku tady, tak mě řekl, že mě pomůže, a že mě, když se naučím anglicky, že mě dostane do Ameriky, že, že, že mě pomůže, že ze mě udělá jako herce. A já jsem se toho chytil, a, a začal jsem se strašně u, učit. A pak, pak i je jako vlastně nějakou, nějakou šanci dal A pak jsme se dlouho neviděli. A shodou okolností dneska odpoledne ve dvě hodiny mám telefon s Lukem Bessonem a Tylem Schweigerem, který, který vlastně hrál v mém filmu. A je to o tom, že prostě se bavíme o producenských věcech. To je on je taky producent velmi úspěšný. A je to o tom, že najednou jako se ty cesty jako spojujou ze všech stran a já úplně říkám, že to nic není úplně náhoda, hmm. ale na druhou stranu ta moje vejška tomu pomohla, protože já jsem byl vo hlavu vyšší na téhle cesárku než všichni ostatní. Hmm když jsem přijel do Ameriky tenkrát a měl jsem blondětý vlasy z Triple Xu, tak všichni ty, ty páš jak do, do a takový. A mluvíš jako Arnold Schwarzenegger. A prostě ty to byla taková jako vši... a, a, tím, že jsem měl to sport, jako ten sportovní background, tak to, to mi pomohlo strašně moc. Samozřejmě Olympiáda, tyhle věci, když protože ty lidi se na to hnedka ptají a zařadí si člověka jako malinko jinam. Hmm. Takže ten, ta, ten sport mě strašně moc pomohl. A pak samozřejmě i, ta, i, ta, i, i to, že jsem vypadal jinak než všichni ostatní. Řekněme to takhle. I než ostatní Američani. Než ostatní Američani, tak. Ano, než ostatní Američani. Takže to mi pomohlo a, a já jsem to dostatečně využíval. Jako, že jsem tomu šel na, naproti, nebyl jsem ten, jako, že bych se uh, hrbil a, a tak. Protože myslím si, že vlastně uh, vždycky člověk, v tom, v čem vidí svoji nevýhodu, jako já, mě, když bylo 17, tak jsem si říkal, že já jsem strašně vysoký, a to mě holky nebudou chtít, tak jsem se tak jako vohybal, abych nebyl, a to jsem, to jsem měl 187 cm tenkrát. E, a takže jsem a, až postupně jsem se naučil, naopak, jsem ještě rovnější, chodím vejš, lidi říkají, ty musíš mít přes 2 metry, prostě vypadám naopak vyšší. Ale prostě jsem si říkal, takhle jsem tak toho budu využívat. No jasně. Jo? A kdyby byl tlustý, tak budu prostě využívat toho, že jsem tlustý, asi si z toho budu dělat legraci, jako, jako vš, nic není e, takový, co se nedá a prostě, když je člověk mal, malej, tak, tak prostě to použít to nějakým, jako najít si tu cestu. A ta cesta je jako různá, ale já, já věřím v to, že každý z nás je fakt jako jedinečný. A e, Nikdo víc, ono je to o tom jenom, že plno z nás vlastně nenajdou tu svoji přednost. Hmm. A nebo ji najdou, ale bojí se jí použít. A je, jako, je to i právě o těch snech, jako když člověk má ty sny, ale vlastně je někde zadupává v sobě, tak to ne, tak se tam nedostane, kam by chtěl. A to je škoda, to si myslím, že je prostě potřeba vyzkoušet a i když si člověk nabije hubu, tak si nabije hubu. no Tak je to když nej, táta mu je říká, a od jak živá, já to používám taky, když nejde o život, tak jde o hovno. Je to tak? No. Je to tak. Michael Caine, Al Pacino, John Malkovich a mnoho dalších men jsou a byli fajn. No a kdo další? Já jsem co si zaslech, že by třeba takhle Leonardo DiCaprio? Nebo? Uh, no. nebo kdo? Jaká je no, meta? Já jsem, já jsem měl ještě uh, uh, hodně vlastně uh, Russell Krau, který, který, který s kterým teďka spolupracuje, protože je gladiátor, mm -hmm. Mel Gibson, mm -hmm. tam si něco rýsuje. E, mám e, právě, vlastně, jako měl jsem Denira, to už jsem taky, taky vlastně s ním spolupracoval, ale e, já mám furt hrozně rád vlastně ty ikony toho mýho dětství, to miluju. Arnold a Sylvester Stallone. Mm -hmm. A to jsou dva, který Ale prostě jako... trochu stárnou. Určitě. Oni stárnou a já furt hledám něco jako co, kde, jak... jak KFM jako, zomoha jaký, jaký, třeba nebo... Vřezně <laughs> tak. Ale pozor, oni jsou, jako, oni jsou v kondici, to je, ne, to je nevěřitelný. A mám, mám jako plno věcí, kde prostě se snažím jako to, to zařídit a uvidím, ale ono právě jako takový ty ikony, ty herecký, který já vždycky jsem viděl jako věznice, věznice Shošen, hmm. Morgan Freeman, hmm. nejednou máme teďka film 57 Seconds, který, který jsme dělali, nebo Samuel Jacksona, který, s kterým jsem taky dělal film, a on je těch jakoby, ikon pro mě strašně moc. A většinou jsou starší, protože ty mladý, jako, jasně mám je rád, ale vyrůstal jsem mezi těma prostě legendama toho filmu, kdy já jsem prostě to hltal. A samozřejmě DiCaprio je úžasný a myslím si, že to je teďka jako absolutně nejtalentovanější herec v týdlen tý do, dekády a minimálně ještě možná dvou, tří. A je, je, byl by to úžasný určitě s ním taky spolupracovat. Jo. Takže já hlavně vždycky vybírám ty herce podle toho, jako podle té role opravdu se tam musí hodit. Není to jenom tak, že je známý, tak ho tam pojďme jasný. dát. Hmm. Takže hledám pro všechny tyhle, ty s kterými bych chtěl spolupracovat, hledám ten, ty, ty filmy a oni se objevují různě, anebo tak jako se stane, že někdo z těch herců přijde za mnou, jako třeba George Clooney přišel za náma a máme spolu vlastně projekt, který developujeme a, a který on, on vlastně psal spolu s jeho partnerem Grant Heslovem, kde bude hrát. A to je taky, to je super věc, protože zase ten herec má už vztah k tomu, a je do toho vtažený a, a, je daleko pravděpodobnější, že se ten film vlastně bude realizovat, protože samozřejmě některý z těch filmů nakonec nemusí dopadnout. Ono to je tak, že se pracuje na nějakém filmu a pak vlastně se to musí uhnout a dokonce se vymění režisér, vymění se herci, pak se změní trošku scénář a pak to třeba dopadne, jo, ale Trvá to daleko delší dobu, takže v tom filmovém biznesu nikdy člověk neví, jako kam se to bude ubírat. A mnohokrát se taky stalo, že jsme vlastně museli na poslední chvíli vyměnit herce i hlavního, i režiséra těsně před natáčením z různých důvodů. Hmm. Takže je to, je to takový jako náročnější. A určitě je to jiný styl toho biznesu než tady v Čechách, v Čechách se tohle neděje. Minimálně. No, minimálně takhle, ano. Když třeba zemře ten herec. Nebo... Jo, jo. To. No, tohle jsou všechno příjemné věci. Vy samozřejmě máte, Petře, za sebou i takovou trochu tragickou věc, film Rush, kdy ale Balvin mm -hmm. nešťastnou náhodou zastřelil kameramanku. Mm -hmm. Vy jste spoluprodukoval ten film. V jaký je to stádiu dneska? Protože se obletilo to celý svět a hodně se o tom mluvilo, teď to malinko utichlo. Tak jestli víte, jak to vlastně dopadlo? No, dopa, dopadlo, já, já v podstatě jsem jim navrhnul, protože za první těch projektů mám opravdu hodně, takže jsem, ne, že bych se tomu nemohl věnovat, kdyby mm. to bylo bez problému, ale tím, že vznikly tyhle problémy, tak jsem jim navrhnul, že z toho odstoupím a oni, pokud chtějí, tak si to můžou dokončit. Takže jsme se dohodli, já jsem z toho projektu odstoupil a oni se rozhodli ho produkovat mm. Já jsem jim už předtím navrhoval, že si myslím, že týž by jsme i v tom pokračovali, takže by bylo dobré prostě se nějakým způsobem vyrovnat s tou rodinou e, a prostě udělat to tak, aby to mělo důvod, proč se to dokončuje. E, a já si myslím, že v podstatě e, ta kameramanka e, tomu filmu dala všechno, chtěla natočit co nejhezčí obrázky, tak by byla hrozná škoda vlastně to nedokončit. Už kvůli ní. Jo. A myslím si, že by. E, to chtěla, aby, aby ten film někdo někdy viděl, takže to se myslím teďka děje. Tam teda byla chyba to, že někdo zaměnil to střelivo? To je tak, že to nikdo neví někdo a ví. asi se to nikdo hmm. nedozví, ale samozřejmě za takovýhle věci je odpovědný zbrojíř. Jo, v tomhle případě zbrojířka. Takže, uh, ale jak říkám, já nejsem jako uh, soudce, ani se do té pozice hmm. nechci, nechci stavět. Uh, určitě je to schoda nějakých dalších okolností na tom natáčení. Já jsem nebyl ale prostě já, já, jsem, já jsem považoval jako z mojí strany za nejlepší cestu to, že jim nabídnu, že to můžu dokončit a vlastně jsem z toho odstoupil. Je pravda, že když člověk má mezi tolika projektama ještě nějaký takovýhle komplikovaný, tak samozřejmě jako to stahuje strašně moc to, pozornosti a úsilí vůbec na, na takovouhle jednu věc. A e, takže takže jsem zvolil vlastně tuhle tu cestu. Vy jste tady zmínil jedno jméno, <laughs> a on tady seděl, tak je na tom křesle na té, na té pohovce a to byl pan Kajínek. O a. něm jste vlastně natočil film. Natočil byste ho dneska e, znovu? Šel byste do toho znovu, po tom všem, co jsem kolem toho strhl? E, no já, já mám hrozně rád výzvy a kontroverzní věci. A já jsem vlastně Kajinka chtěl tenkrát točit zpočátku kvůli tomu, že jsem říkal, ty to je skvělý, jak on utekl z vězení, ten člověk, ani jsem nevěděl, jestli je vinný, není vinej, to jsem, ne, ale prostě utéct z tohohle, to toho, je ten příběh. Je, prostě, ten příběh. No, no, no. Uh, no a pak, když jsem to začal jako studovat víc, tak jsem vlastně říkal, ty to vlastně pro mě to je úplně o něčem jiným najednou, já to vůbec nechci, ten útěk jasně, že toto, ale já to chci dělat o něčem jiným a vlastně Kajínek pro mě byl jenom jako figurka, zase opět jako Žižka, že to mohl být kdokoliv jiný a může se stát komukoli, že se něco stane... A nějakým způsobem někdo ho vlastně jako dostane do situace i za něco třeba, co neudělal, a tak dále. Já nevím, jestli kajínek to udělal nebo neudělal. To jako nevím a ví to opravdu vlastně jenom ona, možná i někdo další. Ale je to o tom pro mě, že vlastně já jsem z toho měl ten pocit že tohle to zrovna neudělal. A proto jsem si řekl, dobře, já jako tvůrce musím mít jasno v tom, jestli to bylo tak nebo tak, protože jinak já nemůžu ten film hmm, dělat. Hmm. A takže jsem, takže jsem si to vybral takhle, s tím, že vlastně jsem ukazoval hlavně ten systém a to propojení policie s mafí, který byl prokazatelný, i potom se odkrylo plno kaus, kde policie fungovala právě s nějakým a také s tímhle podsvětím. A o to mě šlo vlastně nejvíc. O to, jako ukázat tohle, aby ty, ty lidi i v těch, těch kauz vlastně o tom mohli veřejně mluvit. Protože do té doby se o těchto věcech ne, veřejně nemluvilo. To začalo až opravdu tady s tím. a ten film pomohl tomu, že vlastně lidi si o tom povídali v hospodách. Za mnou přišlo pak plno policistů a říkalo, já ja, strašně děkuji, my jsme měli na oddělení prostě podobný problém hmm. a já jsem prostě potom začal o tom mluvit. Jo. A to bylo plno takových by lidí, kteří se cítili takhle podobně nebo byli na té straně jako podvedený nebo to. Takže já bych do toho šel znova. Já bych do toho šel znova a v podstatě bylo by pro mě těžký teďka jako jak to znova uchopit, protože já si myslím, že v té době jsem to udělal přesně tak, jak jsem chtěl a, a, a to je pro mě vždycky důležité. Takže já, já se vlastně neohlížím a neříkám si, tohle bych udělal jinak, protože v té chvíli za těch jsem okolnosti. to udělal za těch hmm. okolností nejlíp, jak já jsem mohl. Já líp jsem to nemohl udělat. Prostě jsem to udělal tak, jak moje já v té době mi dovolilo. Takže to beru. A teďka zase už jako ty další projekty mám promyšlený nějak a poučil jsem se z mnoha věcí během toho natáčení a toho všeho nejenom Kajinka, ale pak Gula, pak Žižky. to byly ty režijní věci, kde se vlastně jako jsem byl nejvíc v tom zaangažovaný, ale samozřejmě se učím na všech těch věcech, které produkuju, protože tam je permanentně nějaký problém. To je vždycky jako v se prostě věci, který, kdy najednou se museli odvést lidi kvůli karanténě, od Tenira, kdy prostě soukromí letadlo a najednou to stojí milion a jo, Pierce Brosnan, všechny tyhle ty věci jsou najednou hrozně drahý a komplikovaný. Ale člověk si to musí hodit do toho, že ano, už nedělá film za 25 milionů korun, hmm. ale dělá film za 25 milionů dolarů. A v tu chvíli je to o tom, že prostě ty částky jsou jiný. Takže já nepřemýšlím už v korunách, protože to bych se zbláznil. Hmm. To by prostě tam lítali 100 miliony, miliardy a tak dále. Takže to je, to je pak jako opravdu o tom nastavení, že já už jsem se musel hodit do toho jako módu toho jako producenta v té Americe, protože jinak, to bylo z začátku, to bylo fakt jako těžký pro mě, Maria, kdo tady dostává 20 000 dolarů za tohle to to, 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 to přece není možný, když to je pětkrát víc, než kdyby jsme zaplatili někoho tady, jo. Takže to jsem musel fakt jako odsunout stranou, protože to prostě takhle nejde přemýšlet. Vy máte za manželku jednu z nejhezčích žen u nás, Romana Vítová, Jákl Vítová dnes už, že jo, všichni známe jako rosničku, moderátorku. Kam nám Romana zmizela? Protože takhle krásnou holku schovávat, není to hřích? Tak, tak. jí zakazujete i make-up. Ano, všechno to, to, to je, já, tam je, tam je to o tom, že já jsem vlastně, my jsme se potkali, tak my jsme si jako během první vteřiny jsem jí viděl a já jsem vždycky věřil na lásku na první pohled. Mm -hmm. A mně se to fakt stalo a řekl jsem, tu si chci vzít a to chci mít děti. A od té chvíle jsem za tím šel. A já vlastně pak se to všechno povedlo. Byli jsme, byli jsme spolu, máme spolu dvě skvělé uh, holky, kterým teď už je, to je taky neuvěřitelný, 15 a 12, což je naprosto pro yeah. ne, neuvěřitelný. A, uh, a, ona vlastně byla v tomhle tom, uh, světě toho show businessu dřív než já a, a prostě byla známější a, a tak dále a já jsem vlastně s vlastně, ní jako pak vlastně jsme chodili na ty akce a to a najednou řekla říká, a, ty a mě už to nebaví. Hmm. A prostě říkala, hele, já, já prostě už to necítím, už mě to prostě takhle nebaví, tak si vlastně dala pauzu a vždycky jednou za delší dobu prostě někam uh, jde. Jo, a oni to všichni řeší, jakože Stala je, je se paní Kolombová, a, a já, já vždycky mě, se mě vždycky na to, ptaj, a co se vůbec no, spolu? No, no, no. A já říkám, je, hele, jako my, my, my spolu prostě jsme furt, jezdíme spolu na dovolený, i se mnou jezdí na natáčení, když jsme byli prostě, že jsme film s Michaelem Keenem, další jsem produkoval v Kanadě, tak se mnou jela, nebo, nebo, nebo do Ameriky na, na, na další film, který, last film measure, který jsem tam produkoval. A v podstatě je to o tom, že ona e, chodí opravdu jenom málo kdy někam. A já ji nic nezakazuju, teda snažím se. No a je to o tom, že e, prostě jí baví trošičku jiný věci teďka. Jako baví samozřejmě ta rodina, a, a, snaží se dělat prostě trošičku jako věci víc, které jako jí uspokojují a dělají jako dobrý, dobrý pocit. A samozřejmě sleduje a pomáhá mě. Ona mě samozřejmě opravdu hrozně pomáhá v tom, že já když mám Nějaký uh, projekty, který, který uh, scénáře a tak dále, tak jí dám přečíst a řeknu jí jako, co si myslíš o tomhle tomu, já se to snažím jako dát pro tohle kvůli tomu, že, že ten příběh chci pojmout takhle a ona má hrozně jako cit pro to, že mi, že mi hezky může poradit. Hmm. A, a, a strašně moc mi vlastně pomáhala v užišky, protože tam jsem prostě řešil plno věcí, a to mi vlastně pomohlo to dotlačit tam až do toho konce, protože... To takový první chvíle, kritik trošičku, že jo? Jo. Trošku mě naštve vždycky, když mi něco kritického řekne, jo. to je pravda. <laughs> e, protože vždycky čekám takový to, jo, je to tak, je to super a, a, a budu ne. podporu, a ono ne a najednou, a říkám, to v první chvíli mě to naštve a říkám, dobrý, vy. Pak se nad tím zamyslím a pak přijdu říkám, no, hele, dobrý, možná tady tohle to a tak jak, taz, no, tak se o tom bavíme. A, a, a hlavně mě baví jakoby s ní ty věci probírat, hmm. protože ona má ten vhled a takové ty věci, jako vidí to jinak. A ten ženský pohled je prostě důležitý. Tak, no, když tak. Je. A ona je taková ještě, jako, že ty věci ne, neřeší tak jako většina lidí, bych řekl, že to má takový jako všechno, uh, všechno je tak, jak má být v podstatě, jo. Že to je takový, to i když se něco špatného stane, tak to ona nějak jako přijímá. A to já třeba dost často jako s tím hodně boju a snažím se všechno změnit a zlomit a tam se od ní hodně můžu učit, že to prostě někdy něco už prostě zlomit nejde. Hmm. A musí se to jenom přijmout. A když se to přijme, tak ono se zase jako trošku zmírní všechny ty věci, nebo pak to úplně odejde ten problém. Máme tady, jaro začne léto, vás čeká dovolená nebo práce? Já se snažím v létě mít co nejvíc volna. Protože léto, já miluju Čechy, já jsem opravdu jako, to byl i jeden z důvodů, proč jsem dělal... katana Orlíku. Katana Orlíku, já, já, já to miluju tady u nás a vždycky po tom světě, protože cestuju všude možně, ty, to natáčení je prostě po celém světě v různých zemích, tak vždycky se hrozně těším zpátky. Je pravda, že zimu si tady neužívám tolik hmm. jako to léto, a nebo hlavně ty, ty časy mezi tím, kdy prší a kdy je, kdy je bahno. Ale to léto já absolutně miluju. Takže to je čas, kdy se snažím všechno dělat z chaty. A dneska je to všechno online, takže já vlastně s Američanama řeším všechno po Zoom kolech nebo, nebo, si voláme. No a chci, chci, se, věnuju se hodně dětem, protože já vlastně všechny víkendy, všechny svůj volný časem s dětma, takže i vlastně přes tu mojí práci já mám vlastně víc volného času na to, abych mohl být s nima. A je to zvláštní, protože já jsem si to nějak jako zorganizoval tak, že mám jako větší režim pro sebe a, a, a já můžu dělat dvě věci najednou. Takže já v podstatě, když posiluju každý ráno, což musím, protože jinak bych se cítil špatně, tak já u toho poslouchám my čte scénář, jako ten program je, je, je. už dneska to je takový, tak my čte scénář, protože to je musím číst scénáře, nebo musím koukat na filmy, nebo koukám na film, na střih, který prostě máme změnit, já si u toho poznámky, jdu u toho na kole, na rotopedu, tak píšu prostě, co zmíní. Takže já jím fort jako dvě věci najednou, nebo vařím a, a něco prostě u toho řeším, telefonu. Takže si her, mám o víc času v tomhle tom. A pak ten volný čas e, trávím s těma dětma, takže, takže já mám jako pocit, že jsem s těma úplně furt. Takže vždycky zase odjedu někam, říkám, jo, dobrý, zase si odpočinu, zase se vrátím, protože samozřejmě e, výchova dětí je náročná, a, ale, ale, je, to, je to pro mě jako fakt jako zábava. Jste sen každý ženy, protože děláte víc než jednu věc, tři na jednu a zároveň se stíháte starat i o rodinu a o děti, tak to je geniální. No, to nevím, jestli jsem sen každý ženy, to by se musel zeptat můj manželky, ale jako určitě já vždycky mám takovýto pravidlo vždycky jsem tam člověk musí zazlobit, hmm. aby potom jako si ho ta manželka víc vážila. Vážil. A to to, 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 praktikuju ve všech těch věcech, jako co, co dělám, že vždycky, jako když už si říkám, ty tohle už jako fakt jako opravdu jenom, jenom jako pracuju, jsem nějaký moc hodný, tak musím vymyslet něco, abych jako zase zazlobil, aby to, aby, abych nebyl tak úplně hodný. Tak přejme, nezlobíte moc. <laughs> ne, ať všechno vyjde, hlavně ať je spousta energie, spousta nápadů a spousta dobrých partnerů na ty filmy, protože bez těch to nejde. A děkuji, že jste přišel ve svém nabitém čase. Taky děkuju a je, je, je pravda to, že bez těch lidí kolem sebe člověk nedokáže nic ve finále. A já si právě proto dávám hrozně, Pozor na to, koho vedle sebe mám, hmm. ať už doma, nebo protože mám úžasnou rodinu, jak, jak rodiče, ségru, je všeho, ženu, děti, jezdíme všichni společně na což nebývá úplně tak jako běžný. Tak i všechny spolupracovníky. Všechno spolupracovníci, jsou moji kamarádi a ono se to pak pracuje jinak, hmm. protože vždycky ten problém nějaký přijde a jde jenom o to, jak ho člověk bude řešit. Protože ten život je poskládaný jenom z problémů vlastně a, a jde jenom o to, jakým způsobem se člověk naučí ty věci brát a, a přijímat. Takže je to přesně tak. Děkuji za pozvání, bylo to příjemné si povídat. Děkuji. Tak to byl náš dnešní host, Petr Jákl. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.